rodiče obě na tribuně sedí, takže neviděla jsem je dneska ještě, ale vím, že tam jsou, takže jako je to pro mě rozhodně lepší, když se tady mám nějakou oporu takhle vedle sebe. Se spolužákama, rodičema, sestrou, babičkou, úplně se všema komunikuju. Všichni mi fandí a potěší to. Obrovskou podporu, protože rodiče mě podporují fakt hodně. Teď na tyhle závody i přijedou. Zde jsem byla úplně obrovsky ráda, udělal mi ten překvapení a komunikujeme přes Viber, dokud než přijedou, a to je skvělý. Má to hodně těžký, protože jsme ještě takový, dá se říct, ještě pubertáci a no, zlobíme, ale jenom tak, aby o nás věděl. No, já nevím, mně to přijde někdy jako těžký pro nás spíš, ale ne, tak jako, i když třeba někdy se jako pohádáme nebo to, nebo nás seřve, tak potom už zase se jako v pohodě se, jako, že se omluví, třeba že to přehnal, nebo my s hodním jdem. Tak já myslím, že jsme tam všichni tak jako pohromadě, takže jako s náma nejsou nějaký velký problémy asi. A myslím, že jako tým fungujeme velmi dobře, takže s náma, já myslím, že ani s námi problémy jako nemáme nějak tam. No nic moc, teda úplně nejsem faninka těch písniček, ale jako nemám proti tomu nic, zase nasadím sluchátka a v pohodě. No, není to můj šálek kávy, ale já, když musím poslouchat, tak to poslechnu, ty hudbu. Vůbec, nemám tuhle tu hudbu rád. Už jsem se naučil si furt brát sluchátka, takže poslouchám své. No jako nejdřív to byla celkem sranda, ale teď už nás to docela jako otravuje, protože jako ty jejich rytmy jsou takový dost zvláštní, no. Tak já studuju na gymnáziu jako všeobecným, žádný sportovní nic, takže my to máme, já to mám takový trochu těžší, no, že musím mít dobré výsledky ve škole, aby mě puštěli, takže musím se snažit hodně. Museli jsme ukončit klasifikaci o asi o 14 dní a naštěstí všechno mám uzavřený, vyšlo mi to všechno dobrý. Tak naštěstí jsem měla skvělou třídu a teď konce jdu do prváku, tak uvidím, jak to bude, ale tady v devíce a tak. To bylo skvělý, učitelky mě omlouvali a vždycky prostě jsem si doplnila učivo, ale neměl žádný problém. Ano, tak nešlo o to omluvit se, protože mám individuální plán, takže tohle to beru v pohodě, ale spíš nahnat a dohnat známky. To bylo trošku těžké.